Kuzovíčka. OK, tyhle ty hry dělám na streamu, takže pokud chcete taky si zahrát někdy se mnou v takovéhle hře a bejt ve videu, tak dejte odběr a hlavně zvoneček, aby vám YouTube poslal oznámení, až budu streamovat. Děkuju. Tak jo, dámy a pánové, dneska budeme dělat Lidl na UHC ranu. A nepouštějte žádnou epickou hudbu. Prostě půjdeme zas na UHC ran a postavíme obří Lidl na středu. Ještě větší než Kaufland. Už z minula to mám povolený od helperů, můžem týmovat, takže nikdo nebude zabíjet. Nikdo nebude zabíjet. A bude to epický. Jdem na to. Jo, tady už je lidi. Ty mě to chtějí stihnout, ale pojďte, UHC ran 40. Já jsem se jmenoval na velitele, takže já postavím věznici a do vězení půjdou všichni, kteří někoho zabijou. Tady je s náma Tomio Okamura, tamhle nalevo, růžovej. Tomio Okamura, skvělý jméno, kámo. Ježiši, co si to tady dáváte za jména? Já jedu chleba. Žer si housky, to mě nevá, ale já jedu chleba. Ty vole, tady už to vypadá pěkně. Někdo dělá podlahu, Tomio Okamura, hele. Dobrý den. Pěknej skin. What the fuck? Já nemám slov. Teď bude vězení, te. Uděláme to docela pěkný. Tak, tady je vězení. Ještě tady napíšu, aby to bylo všem jasný. Vězení, te. Vítejte v Lidlu, nice. Už to tady vypadá pěkně, hele, už to vypadá moc pěkně. Výborně. No výborně! Já udělám nápis Lidl. Velký nápis Lidl. Ty vogo, ne, Tomio Okamura! Rip Tomio Okamura. L, I, D a L. Ná, nice. Tak se jen podívat dovnitř. Čerste ovoce. Robertixe. Co máš za ovoce? Jabka? To není ovoce, chleba. Pěkný výběr zatím. Ryby, to je rybářský centrum, kámo. Toho jí bez tak. Ok. To bude muset vycenzurovat, tam není nic pěknýho. Forcík gru. Prodej masa a psu. Tam prodávají psy jako mazlíčky a maso jako krmivo, aby jsme měli ty psy čím krmit. Já jsem na to přišel. Obchod figurek, ok. Vlčková figurka, Tario figurka. Jaká jo figurka, ta... Proč ty zase? Tohle ne. Kdo to tam dal? Zelovoč u zajíčka. Nazdar zajíčku. Ty fogo, ten tady má prodej. Teda výběr, by se dal říct. Co mají tady? Obchod Zdeňka? Vám se, že to jsou dva ty, jako. Co kameruješ? Co kameruješ, tady ten to má pěkný, hele. Tady ten to má pěkný, já ti dám železo a meč. Já počkám, že se to tady usmíří, ale nikdo nebudete zabíjet. Uvidíme, jak to dopadne. Bongo shop. Máme aj trávu a to říkat nebudu. Nechci dostat žlutý zpeněžení, nikdy nevíte. V klidu, kámo, v klidu. Dobrý, pohoda, ten je asi součástí ochranky. Jdem se podívat semka. Ryby nemám, tak si představ jejich sochu a pomodli se. OK. Pomodlíme se. Ne! On někoho zabil, tady ten týpek z ochranky. Půjdeš do vězení, hele. Jabka ládě hrušky. Ty proč dáváte ty L do čestky, ty jaka? Mě tady vždycky dostanete. Ty jsou ubytovaný ve vězení, what the fuck. Tak jdem dovnitř se podívat, hoši. Tady to má pěknou stříčku, to se mi líbí. To je past, to je past! On udělal past! Tohle to je zločin. Do vězení. Do vězení, kámo. Tohle to nebylo pustý. Hele, pěkný plášť. Asi nepojde do vězení, no co se dá dělat. Pohřebiště. Ty bude další bas, ne? Tom je Okamura. Ty píšeme na všech, co umřeli, hele. No dobrý, nezabíjí se tady tolik lidí. Čerstvé potraviny. Nazdar dolníku. Jabka, pěkný. Jestli byl někde L v čestce. Dobrý. Jo, hodně lidí umírá. Ten Etrix jede. Ty už to začíná být trošku maso. On jde po mně, ne? Ne, nejde, on zabíjí všechny ostatní. Pryč. Je to tu masakr. Masakr v Lidlu, tak to bude nový historický. Nová historická událost. Kámo, ty jsi jiný šéf. Tady máš můj rybářskou vestu. To si můžeš nechat, já mám. Ty fogo, to byl masakr v Lidlu, tohleto. Ty, já se bojím, Etrix umřel, ne? On zabil Dotr. No, jestli ten bude hodnej. Jo, dobrý, ten je hodnej, ten Etrix byl zlej, on tady se prostě rozjel a všechny zabil.
Ubytování, tady máme ubytování v Lidlu. To je můj sen, bydlet v Lidlu. Záhadné okurky, nazdal káma. Dřevo pro kutily. Pruty pro pohodové rybáře. OK. Kvalitní sklo. OK, tady ten tady prodává hodně věcí, ale to se mi líbí. Zde se rodí prodavači. To je porodnice nebo co ty jako v Lidlu. Čerstvá zahrádka. Pěstování tady. Vláďa, Zdeně, já jedu chleba. Zpráva pro Syria Curry, čti v čestkách. Ne. Sir. Ja. Curry, nice. Nice, tady není žádný L. To se mně líbí. Chlebárna, důležitá součást. Dáme něco do pece, co myslíte, hoši? To tady trošku rozžhavíme. Tak jedem dál, ještě jsme to tady neprošli, tady to je tolik. Žer si housky, to mě nevá, ale já. Jo, tady to už je tady tak často. Já to mě nemusím říkat, tak všichni to už znají. Vysoce kvalitní potraviny u Onbrana. Ale už nechte mě, Made in China. Pěkně rozmístěný, musím říct. Počkat, máte někdo diamant, bysme pustili hudbu. Pustíme tady fajnou hudbu. Nice. To už mě to chtěl sebrat. Ticho, nechte ty dveře uprčit. Fuj, to je hnus, ty jaga, co to je? Co to je, to není žádná hudba, ty jaga. Restaurace u rybářů. Tady je láva. Tyjo, tady to je pěkný, ale. Ty fogo, hochu. To mě vrazil do té lávy. To je na vězení tohle. Jdem do restaurace, hele. Máte lososa? Nemá lososa. Nice, tak to mám, jsem si celý prošel. U tady to byl pěkný, tady ta střecha. 2000 years later. A už to dorazil. Ale GG, Joši, GG. No a dobrý, ale už se tady staví, ale Joši. Pěkný jezírko na rybaření. A to mi Okamura tady. Ty, kdo tady má koně? Ty, pokud to je hodně pomalý kůň. Wow. Už ho zabijí. Ale kam... Po vězení. To je na vězení tohle z toho, ale. Tyjuka, co bude tady? To bude nějaká zahrádka? Zemanovič Luny. Rybník Miloše Zemana. No jo. Klasika. Čerstvé pečivo u Matě. Pěkný chleba. Tady to je vchod, to je parkoviště asi, jo? To je podzemní parkoviště, no ne. Kámo. A tady postavím auto, jestli tady to je parkoviště. Nejsem si jistý. Máte smůlu, jestli to není parkoviště. Ještě vzadu to upravím. By to měl takový sklon pěkný, já. To je pěkný auto. Já se budu na to podívat. Jak to vypadá na parkovišti? Hřbitov. Aha, to je hřbitov, tak nic. Tak nic, tak tady asi nebude auto. Tak to jsem se splet, pardon, oši. Prodávač květů. Květov. Rosebush, jenom jeden. A popy. To se bude hodit tady na hřbitov. Tak. Nechám si to, tyjo, to vypadá pěkně ze zhora. Hodně obchodů mimo Lidl. A nevím, nejdřív do Lidlu a pak až půjdu sem kaven. Tady taky nikdo nic není. Tady to je hodně. Čerstvé jídlo. Mňam, a pruty, tyjo, tady je hodně prutu. Pro pravý rybáře. Hlasovací lístky. Si vezmu. Ty jsou volby. Volební místnost. Pokud nevolíš Tomio Okamuru, si L. Volím teda. Nikdo sem nechodíte, teď volím, hoši. To je soukromá volba. Já se bojím, hoši. Nehitovat. Pohoda, že jo, kámo. Dobrý, nikdo neumírá, tak se mi to líbí. Každý Číňan přece ví, že nejlepší jsou řízky psí. Hoši, ale já za tady to nejsem zodpovědný. Čerstvá týden stará jabka. Tak to nechci, děkuju. Uzovíčka. To je neuvěřitelné. Tyhle ty chcípáci. Hezky pěkně. Wow. OK. Jako pěkný, no ale. Pěkný. Syria, kdy se chytil do pasti 2. Jaj.